tento pořad vám přináší MAM Reality, hlavní partner anket Miss Sport Českolipsko a sportovní sympatiák Českolipska. Florbalisté FBC Brzdice ze Česká Lípa skončili v poháru České pojišťovny. V pátém kole nestačili na domácí palubovce na extraligový Chodov, jemuž podlehli 5-8, ačkoliv ještě po dvou třetinách byl stav pro ně příznivý 4-3. V zajímavém zápase plném šanci českolipští upoutali svým výkonem, dokázali hrát s jasným favoritem zápasu vyrovnanou partii a nebylo se čemu divit, že ještě 15 minut před koncem drželi těsné vedení 4-3, pak ale přišla silná pětiminutovka Chodova. Pražané otočili skóre až na 8-4 a zbytek zápasu se plně odehrál v jejich režii. Přesto českolipští ve zkoušce s extraligovým ústem obstáli, no a pokud by se jim třeba v budoucnu povedl postup do nejvyšší české soutěže, pak by v něm rozhodně nemuseli hrát malou roli. Česká Lípa v poháru končí, ale dlouho to vypadalo i na překvapení. Čím to, že jste v závěru tak odpadli a nechali jste si dát vlastně 5 gólů? No, je to škoda. Tam asi byla taková pětiminutovka, kdy my jsme mohli vyrovnat na 5-5. Jsem sám promáhl prázdnou bránu, no a pak jsme z breaku vlastně dostali góla na 6-4 a pak už to bylo těžký, no. Pak už jsme to museli otevřít a přidali ještě 2 góly. Přece jenom po druhé jste do kabiny odcházeli za stavu 4-3, to už jste si byli tak trochu asi vědomi té blízkosti úspěchu. Na co vás nabádal trenér? Pokračovat v té hře, aktivně hlavně nezalíst, to je smrt, když se proti extraligovému soupeři takhle bychom se zamkli. No, nemyslím si, že docela jsme to plnili, ale říkám, no, rozhodli drobnosti. Co vám může dát takový zápas se silným extraligovým soupeřem? No, ukáže nám, jak na tom jsme. Za rok touhle dobou potřebujeme brát body a ne se jenom spokojit, že jsme hráli dobře proti extraligovým soupeři. Sobotu vás čeká Pelhřimov, tam se očekávají asi určitě 3 body. Určitě no, to musíme jednoznačně vyhrát. Nepřipustím komplikace. Česká Lípa v letošním ročníku poháru České pojišťovny končí, ale dlouho to vypadalo na to, že by se mohlo zrodit i překvapení, čím to, že nakonec Chodov dokázal ten zápas poměrně v pohodě dovést do vítězného konce. Tak vlastně my jsme potom nějak na úvod 3 třetiny dostali 2 góly a pak jsme si dali ještě oslabení a potom už asi nebylo nějak moc cíl, asi vytvořit nějaký tlak, no. Takže si myslím, že bodím. Třeba kdyby jsme byli na třeba jiný, tak jsme schopni se do nějakého tlaku dostat a tak jsme věděli, že pokud se Chodov dostane do vedení, že to bude potom náročný. Přesto po druhé třetině byl stav pro vás příznivý 4-3, k čemu jste nabádal své svěřence, když tady pominete ty fyzické síly, které určitě ubývaly? Tak my jsme říkali, že musíme hrát hlavně v klidu, když budeme balony, tak se ho musíme vážit, protože prostě hra bez balonku bude bez moc sil a prostě snažili jsme se hrát jednoduše střední pásmo, aby jsme dělali co nejméně chyb. Byl tento souboj takovou prověrkou pro vás vzhledem k případným soubojům extralize, které vás mohou v budoucnu čekat? Tak určitě no, jako Chodov byl dneska v první stavě, patří mezi 4 nejlepší týmy u nás, to si myslím, že máme taky zápasy rádi a je tam prostě vidět, na čem musíme pracovat a v čem ten rozdíl. V sobotu vás čeká Pelhřimov, to je tým spíše ze spodní části tabulky první ligy. Nebude problém třeba s podceněním toho soupeře po tomto slušném výkonu s Chodovem? Já si myslím, že ne, my se hlavně musíme soustředit na svou hru, víme, na čem chceme pracovat, chceme prostě dělat nějaké věci dál a dál jako vyzkoušet, tak se budeme soustředit jenom na sebe a ne na soupeře. Dokáže dlouho to vypadalo nadějně v souboji s Chodovem. Co se pak stalo? Úbytek fyzických sil nebo Chodov zkrátka dobře zapnul na vyšší obrátky? Já bych ani neřekl, že i když jsme hráli v sobotu, tak síly docela byly, ale prostě, jak už jsme si říkali mezi sebou, nebo aspoň já si to myslím, rozdíl proti první lize a extra lize je, že když jsme vypli na 5 minut, tak oni z 5 šancí 4 dali. V první lize nás to stojí třeba 1 gól a je čas ještě docela zvrátit, ale ten začátek 3. třetiny nám utek a proti Chodovu se to prostě špatně dohání. Byl tento souboj proti špičkovému extraligovému mužstvu takovou prověrkou vzhledem k budoucím potenciálním soubojům v extralize, které vás doufejme budou čekat? Tak doufejme, že se jich třeba někdy očkáme. Je to ještě všechno daleko. Když postoupíme, tak je prostě vidět, že ještě máme na čem pracovat, že my jsme asi nehráli úplně důstojnou roli. Překvapilo tě, že jste vlastně 2/3 dokázali hrát absolutně vyrovnanou partii s tímto soupeřem a navíc jste si pohledými kombinacemi dokázali vytvářet poměrně velké množství šancí? No ani nepřekvapilo, my vždycky když hrajeme doma se silnějšíma soupeřema nebo celkově na turnajích,
takový, že se dokážeme cnout, dokážeme podat dobrý výkon, navíc nám to vždycky pomůžou fanoušci, kteří jsou výborní. Takže ani nepřekvapilo a o tom mě možná mrzí, že jsme asi nějaký překvapení neudělali, bylo by to hezký. Už v sobotu vás čeká Pelhřimov, to bude soupeř zase úplně jiné úrovně. Jak se připravit na tento zápas? No, ono je pak těžký z takového tempa přeskočit zase na tempo první ligy, ještě k tomu, když Pelhřimov, ne, že bych nějak svazoval, ale prostě hrajou trošku chodící florbal. A my se tomu tak vždycky ukolíváme a přizpůsobíme se tomu, takže pokud budeme hrát v takovémhle tempu, jak si říkám, by neměl být problém.